Takže ahoj lidi, já vás tady vítám u dnešního videjka a v dnešním videjku se podíváme na další opening. Každopádně dneska to nebudou krabičky za peníze, ale dneska to budou ten dárkový automat, který vlastně ty žetony získáváte za to, že vlastně hrajete. To se mi strašně líbí, že VGčko vlastně udělalo něco, že vlastně můžete získat nějaký odměny i tím, že normálně hrajete, a ne tím, že fakt, že jenom o Vánocích kupujete za vaše peníze tady bedny. Takže jdeme na tady automat, mám teda 34 žetonů. Jo, ještě jich tam pár asi získat můžu, každopádně video natočím už teď a jdeme na to. Mám hodně kamarádů, kterým padnul ten tank. Každopádně, hovno! Já o tom mluvím a mě v první bedně padne tank, takže dalších 5 bitev s tím tankem. Já jsem za tu dobu vlastně, co jsem ty žetony získával, tak jsem zjistil, že ten tank je vlastně úplně hovnu, takže ten tank ani nepotřebuju. Neříkám nic, pokud to pad natrvalo, tak se nebudu zlobit, každopádně na těch 5 bitev, OK. Zajímá mě každopádně, kolikrát to dneska padne. Teď to spadlo do komínu. A jo, hasičák easy, to hodně potřebuju. Takže pokračujem. Co si děláte prdel ze mě? Už ne ty vole. My jsme otevřeli 3 automaty a máme už 2x mi padnul ten tank na těch 5 bitev. Co si děláte prdel? Fakt jako, co zajímavý to je jako ta hra dneska. Že to už ten tank vypadnul celkově na 15 bitev, to je 15 bitev, už to ten tankem mám zadarmo takhle tady z těch automatů. Další žetunek. Co to je? Směrnice, dobře, nepotřebujeme směrnice. Když se padne tank, tak se poseru, cože? Halo? Hro, funguj ty vole! Co se tady děje právě? Co se tady právě děje? Pět žetonů a 3x mi padnul tank. Dobře. Pokračovat. Zajímavý to je. Co jo? Halo? já nemám slovo, co mám říct jako halo? Já se s vámi potom podívám, jaká je šance na ten drop toho tanku, aspoň na těch 5 bitev. Ale podle to bylo něco kolem 2%, anebo to bylo 2% na to, že vám padne natrvalo. Já teď nevím, jak to tam přesně bylo. Halo, hro! Hro! Hro? Funguješ, kurva? Já si myslím, že tady jako něco nevychádza dneska. Tady dneska něco jako trošku jako... Je tady trošku něco rozbitý dneska ta hra. Já nemám zaplý cheaty, já fakt nemám jako lidi zaplý cheaty. Já fakt jako mám úplně legit vodko. To padá úplně legálně. Poprvý nice, ale... Normálně teď jsem rád za to, že padá do toho komínu, protože já ten tank nechci. On je fakt špatný. Já ho fakt rád nechci, no. Je to jako totální trash shit a... si říkám nějaký tank, no to je směrnice. Takže opět mám hodně kamarádů, který taky otvírají a ještě nikomu to nepadlo natrvalo, takže docela to ono, že asi jako... Jako drop toho tanku natrvalo, bude asi poměrně malá šance, no. Ale určitě jako kdyby to padlo natrvalo, tak se zlobit nebudu, ale na těch 5 bitev prostě jako... Je to takový nic, no. Že by se ta hra už konečně jako opravila, že si jako prostě ta hra řekla, že už ne. Next. Ale jako to, co říct, můžu takhle jako
ty dropy, pokud to není tank, tak jsou upřímně jako totálně trash, jako jo. Říkám, možná, že ten tank z nich je fakt jako to nejlepší, co vám může padnout, protože tady ty dropy jako dva hasičáky, jako jednu sadu nářadí, kterou použijete ve hře třeba třikrát, takže použijete tři v jedné hře, tak je to docela zajímavý, no. Zajímavý dropy to jsou. Další hasičák. Ještě 19 krásných žetonů. Každopádně líbí se mi i to, že vlastně vy ty mise od té mily, který plníte a právě za ty mise máte tohle ty žetony, tak můžete třeba splnit až poslední den ty akce všechny najednou. To je strašně super, takže vy prostě máte 0 žetonů a během jednoho dne si prostě nahráte 28 žetonů, jo. Takže strašně super, ale jako docela se mi to líbí. Že prostě o Vánocích třeba na Štědrýden, já nemyslím, že úplně budu třeba moc hrát, takže my si nesplním, ale druhý den třeba budu, takže si my si splním a žeton taky budu mít. Stání garáži, no. Je to takový nic moc, a tak co bychom čekali, když je to zadarmo, že jo. Nebudou žádné dropy goldu ani ničeho moc. Řekl jsem 14 žetunků ještě. A úplně jako přestali dropovat tanky, jo. Nevím, jestli jsem rád nebo ne, protože jako... Takhle, určitě bych byl radši za tank, než za tohle z ty pičovinky, co tady padají, ale... Vážně ten tank je jako jeden snad z nejhorších tanků, co VGčku jako za poslední dobu přidalo, můžu říct. To jako je fakt totální trash. Přímě asi mi chybí ještě... Myslím, že je to nějakých 6 misí ještě. Takže řekněme 6 žetonů, plus řekněme třeba koupím 2 žetony ještě za ty... Za ty zdroje. Takže ale určitě jako z 8 žetonů videjko dělat nebudu. To si už potom otevřu sám a to už na to videa dávat nebudu. Takže paně, no, brožura. Ještě 9 i s tohlencím žetunkem. A tank, další tank. A určitě zase na 5 bitev. Jo. Takže další tank. Už ani nevím, po kolikátý mi to padlo, hele. Můžete to svoje spočítat, po kolikátý to dneska padlo. No jo, animace. Next. Ještě 8 žetonů. Mě to upřejmě nebaví, tady jako totální jako dropy, který získáte jako i tím, že budete normálně hrát. Ještě jako demontážní slady se dají. Za ty jsem upřejmě rád. Kdyby dneska všechny ty žetony za to padly demontáže, se tady byl bych za ně rád. A jako lékárničku prostě... Jedna stojí prostě pár kreditů, jako jo, takže... Totálně zbytečný drop to je. Stání garáži. Ještě pět něčeho nám padne. Ještě by nám ten tank padl natrvalo. Takhle, pokud ten tank padne natrvalo, tak se upřímně nebudu zlobit, protože... To prostě bude... Další tank. Já jsem tak jako poslouchal, když vám padá tank, tak to má jiný zvuk, ten automat. Má vlastně, když jakoby ta melodie, když vám padá random drop, tak to jsou rolničky a pak na ten tank je úplně jiná hudba. To jsem si všimnul až teď, takže když bude jiná hudba, tak tohle to by mělo být teď jako normální drop, podle mě, do komína, jo. Na rolničky to padá do komína a když máte tu jinou hudbu, tak to padne na ten tank. Tank, teď je to tank, jiný zvuk, yes, přesně tak. Já už ten tank nechci, prosím, už fakt ne, už toho je dost. Já jsem s tím hrál jednu bitvu, takže prostě jako, není to dobrý tank, jako prostě ne.
to dílo je strašný, prostě je to zadověžák, takže nemůžete ani jako, musíte to prostě hrát jako ty metka ruský, no. A tohle to je už normální drop do komína podle hudby, hop. Yes. No takže to bylo krásných 34 žetonů z dárkovýho automatu. A tu se teda na to podívat, zajímá mě, na kolik bitev teda mám ten sovětský trash stroj. Na 45 bitev mi to padlo, jednu jsem odehrál, takže 45 bitev mi padlo. Takže 9x mi tu jen ta sračka padla. No, tak to jsem fakt rád. Nevím, kdy jako těch 44 bitev ještě s tím dám, protože já ten tank prostě hrát nechci. Takže tady mi to asi bude jako v garáži hnít do té doby, než prostě někdy si tam třeba bitvu, nevím prostě, no. A ve skladu by ještě měly být nějaký ty spotřební doplňky. No, pár jich tu je. Tak jo, tak doufám, že se vám videjko aspoň trošku líbilo. Pokud ano, hoďte tam palec nahoru. Určitě mi hoďte odběr. Takže čus.